Nahrávali oblíbené filmy a seriály na videokazety. Dnes už jim odzvonilo. Nahrávat si je ale chtějí dál. A to v digitálním formátu přímo na web. Tyto online videorekordéry se ale nelíbí právníkům ani některým televizním společnostem. Služba podle nich balancuje na hraně autorského práva. Co všechno tyto videorekordéry umí a proč televizním společnostem tolik vadí, to nám teď ve vysílání objasní zakladatel jednoho z těchto serverů Pavel Gorecký, Hezké odpoledne do Ostravy. Dobrý den. Jak tedy online nahrávání funguje a co k tomu potřebuji? Takže naše společnost provozuje stránky tvprogram.cz, kde zpracováváme programy více než 600 stanic. Snažíme se u každého pořadu mít maximum informací, fotek, videoukázky, nezávislé hodnocení aby si člověk mohl co nejpohodlněji, nejrychleji vybrat ten správný pořád, na který by měl koukat. Bohužel často se stává, že zajímavý pořád je pozdě v noci či tehdy, kdy nejsem doma. Proto jsme zavedli službu u nejběžnějších českých stanic, že si člověk může jednoduše kliknout na našich stránkách u pořadu, že ho chce nahrát, případně pravidelně nahrávat, aby nepropásil žádný díl. A i hned poté, co ho televize odvysílá, věde na naše stránky a může si ho jednoduše přehrát, případně stáhnout do počítače, aby už o něho nikdy nepřišel. A jak velký archív si uživatel může takto vytvořit? A omezují ho nějaké další podmínky? Služba je zdarma a v současné době si může v jednom okamžiku mít nahráných u nás na serveru 20 pořadů. Pokud se však na nějaký podívá nebo si ho stáhne do počítače a smaže si ho, tak si okamžitě může nahrávat další pořady. A jaký je aktuálně mezi českými uživateli o tuto službu zájem? Jsou připraveni na přechod od klasické televize právě do tohoto virtuálního prostředí? Byli jsme milé překvapení jednak čísly, tak chválou či připomínkami, které nám chodí na technickou podporu, že lidé opravdu o tuto službu mají zájem, nechtějí být svazováni lineárním vysíláním, kdy je televize nutí, aby se v danou dobu dívali na pořád, který chtějí vidět, ale chtějí mít svobodu, hlavně mladší uživatelé, aby se na pořady dívali tehdy, kdy mají čas. A dá se říct, to, co nejčastěji si lidé takto nahrávají? Jsou to spíš seriály nebo třeba i zpravodajské pořady? Um, díval jsem se do statistik, je to mix, ovšem známé seriály převládají nad vším ostatním. Potom je to takový mix sport, filmy, dokumenty a všechno další. Vy jste zmiňoval, že tedy služba je zdarma, nicméně jiné podobné servery ji ale postupně začaly spoplatňovat. Tak jak to bude tedy do budoucna u vás? Chystáte taky zavést nějaké poplatky? Výhledově nechystáme zavést poplatky, stále službu zlepšujeme a chceme, aby se tuto svobodu sledování televize zažilo co největší množství lidí, to znamená, aby to bylo zdarma a všichni si to mohli vyzkoušet a naučit se to používat. Já jsem taky na začátku říkala, že služba podléhá i poměrně velké kritice ze strany právě právníků i televizí, tak co přesně jim vadí, co se jim nelíbí a v čem se případně přete? Za dobu čtyř měsíců, co tuto službu poskytujeme, jsme dostali pouze jeden dopis od televize Prima, kde jsme se jim vyjádřili, protože z dopisu šlo poznat, že si právníci TV Prima řádně nepřečetli, jak služba funguje, nevyskoušelý. Člověk má možnost si pro vlastní potřebu udělat zdarma legálně kopii televizního pořadu. A my jsme pouze technické zařízení, kterému tady tuto funkcionalitu umožní, aby si mohl jednoduše udělat kopii, čeho chce. Online videorekordéry nám ve vysílání představil Pavel Gorecky. Díky za informace. Prosím.